Zdravím u dalšího custom story ke hře Amnesia The Dark Descent. Je to už docela dlouhá doba, co se na mém kanále objevil naposledy nějaká ta hororovka. Teda nepočítám samozřejmě speciál ke 3000 odběratelů, protože to byl Radovan úplně nalitej a ani jeden z nás neúplně věděl, co natáčí, takže tohle to bude normální další regulární hororovka. Zkrátka se to delší dobu nějak nesešlo, Radovan nemohl, já jsem neměl nějak tak moc chuť nebo koule, ale zkrátka teď jsem tady a House of Creep 2 mě očekává. Minule jsme měli House of Creep 1, tak tohle je pokračování. Daniel bude opět ve sračkách, opět se probudíme na neznámém... to je trošku jiný než ta ložnice na začátku House of Creep 1, že? Tak se podíváme, jaké naháče, úchylárny, barely, hrozný efekty zvukový a buggy. A, už nám tady hnedka blikají textury, to bude kvalitka. Si pro nás připravili ve druhém díle. Uvítání. Welcome back, my favorite victim. Do you think it was all of the House of Creep last time? No, try to escape again, but I think you need your lantern first. It's in the room with the bloody door. Takže naší lanterničku, naší vlastně svítilničku, naší lucerničku máme ve dveřích, které jsou skrvavené. To budou tyhle. Tak se mrkneme. Okej, tak kde by mohla být? Tady? Aha, dobrý. Tak myslím si, že tolik tinderboxů asi těžko budu vůbec potřebovat, protože tady zrovna v téhle stě v House of Creep se moc nepotrpěj, takže bude určitě někde tady, že? Kok? Haha! Jak ses tam vešel, kamaráde? No nic. Tak, olej, to je jasný. A klíček, dobrý, jak to bude na ty druhé dveře, hnedka naproti. Oh, that wasn't really scary, souhlasím. But hey, look, oil! Oil. Okej, a ještě něco tady. Sanity potion, to se hodí. Ty, pojď sem. Ty jdeš ven, vypadni. Tebe určitě ještě potkáme. A nic, dobrý. Tak, hodíme si asi olej dovnou do lucerny, ať můžeme svítit. Dobrý, budíš světlo, doufám, že nám vydrží. Tak, tady už máme klíč. I? Co to? Co je to tady za paranormal activity? Ten poltergeist je do prdele! Ty vole, ty poltergeisty, fakt, ale už si ze mě dělají snad srandu, to se není vůbec vtipný. Výborně, zrovna do těle z těch dveří můžeme jít. Můžeme jít do ostatní? Ne, ty budou asi zamčený, takže musíme tady v těle z těch najít klíč. No ale no tak, nám tady schází všechny židle. Tyjo, ten vypadá, jak kdyby ten poltergeist do sebe musel kopnout půl litr Red Bullu a teď tady řádí. Kokainovej magor. Já moc dobře vím, co udělají ty barely. Opatrně. Je. Co to kurva? Co ty jsi za stvoření? Tohle to není typický naháč, tohle to je... Je hrozný, jak to ty textury protahujou a... Kam šla? Furt je slyšet, ale zmizela. Lol. Tak, můžeme jít sem? Ne, tak asi jiný dveře, budeme to muset nějak voškoušet. Co? Kdo je tam uvnitř? Někdo už tam na mě čeká, okej, tak to jsem celý nadržený. Co? Naháč? Ale ne! To si ze mě děláte prdel. Tolik barelů. Rozbitá židlení. Počkat, to mě měla vyděsit svíčka, která se s dřevem objeví. Wow! Taky vás nasere, když si takhle jdete temnou chodbou a najednou. BAM! Svíčka. Ty vole. Krávo, kdybych šel takhle po lese a najednou se objevila svíčka, tak si jaký naseru do kalhot. No dobře, tak jo. Co udělají ty barely? Aha, okej, to jsme nějak tak čekali, ale aspoň je nemusím rozhazovat ručně. Děkuji. Jinak všechno v pohodě, nic dalšího. Dobrý, okej, nebudu se stěžovat. Tak sem. Nope. Tak zase na druhou stranu. Co vole? Jako, taky vás vždycky nasere, když přijdete do pokoje. Chcete si vzít nový tričko a v skříň po vás vyflusne barel? Co to je za způsoby tohle? Teď jsem sotva sem přišel. Co to děláš? Barele, stop. Pojď, já tě musím skrotit, ty vole. Padej.
Běž si hrát ven. Tak, hodnej barel. Běž si hrát ven, běžte si hrát ven, děti. Hej, nalezme sem zpátky. Zůstaň, kde jsi. Retarded. Tak, co tu máme? If you have enough right now, you shouldn't continue. No, ale já nemám dost. Já skončím, až se dostanu ven. A vlastně tady ani nepotřebuji lucernu, možná bych s tím měl. Šetřit. Hej, paráda, malý tinderboxíky. Ty vlastně vůbec nepotřebuji, ale tak vezmeme, že jo. Co? Ty vole. Počkej, teď se nedostanu k tomu spodnímu šuplíku, protože tam máš tohle smradlavý hráty. Doha je tohle. Kdy mu přišlo, že dobrý nápad líst do šuplíku? A zdravím. To je zombifikovaná koučová hlava z Left 4 Dead, řekl bych. Tak a poslední klíč. Jde kam? Semle. Tak, co tam bude hezkého? Oh shit. Oh shit, dlouhá chodba. Tak pojď. Náhodný jumpscare za 3, 2, 1. Kam šel? Aha, tak tohle to. Tenhle barel si chce hrát. Aha, ok, chápu. Budeme hledat barel. Jak dlouho ještě tahle chodba může pok... Ale do prdele! Je mi jasný, že jakmile se teďka otočím, tak to je jasný. Jumpscare! Jsem se otočil až moc, kurva, jsem chtěl udělat takovou efektní otočku o 180. Zapomněl jsem, že moje myš je trošku moc citlivá. Tak jo, takže teďko cesta zpátky. OK. Můžu jít v pohodě i zase zpátky. Co? Co je to? Co to tady furt je? Hej! No vidíš, tohle co se stane, když se snažíš protáhnout zdí, ty noobe. Máme tady extra plochý barel, který je ale jinak velký jako prase, takže bychom s ním mohli zaterasit skoro celou cestu. Můj texturový příteli, zůstaň hezky. Co jsem to tady viděl na zemi? Á, no jo, tak tady seš. Co? Ne, co se děje? To je dobrý, radši tady ten tunel zavřeme. Kdo by si kurva postavil v baráku takovýhle tunel? Nasrat, jdeme dál. Fuck. To je výstižné, ale já mám klíč, takže fuckovat nemusím, děkuji. Ok, zatím to ještě není tak špatný, uvidíme. Uvidíme, co máme dál, kolik máme oleje? Do prdele! No nic, zkusíme chvilku jet bez oleje, aby jsme... To je stojí para klidňoučce. Žádný odhazování nábytku, nic. Ok, co máme tady? If you're searching the key, it's in the piano. To bude fake. Hej! Co? What the fuck, man? A je zpátky! A je zpátky. Tak dobrý, tak sice se to tady trošku nějak divně poskládalo, ale... já vím, co tady bude. Nic. Ha! Já věděl, že se ještě setkáme. Pěšáků za les. Tak jo, je v pianu, takže počkej, pojďme asistovat, pojď semhle. Podrž, pojď, já si dělám tady nahoru. Drž. No tak. OK, budeš se dívat. Ha? Tak pojď, vylez. Pardon, dostal jsem záchvat kašle. Nic. OK, takže mě teď zase necháte v klidu odejít. To je divný. Pokoj bez jump. Co to je? Co? OTA! Co to do prdele je? To si děláte prdel. Obří šváb zaseknutý v podlaze. Ale musím se uznat, že to je docela na první pohled děsivý, na druhý vtipný jako zase. Hej! No, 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 okay. Dobrý, tak tam nejdeme. Necháme ho tam, ať si hraje s panem Švábem. Nic? No, já budu asi potřebovat klíč z toho pokoje, že jo? Jak? To jsou zvuky. To je jako kdybych se snažil. Ještě že tak, já jsem si říkal, že určitě to musí. Hele!
paráda. Žužo, to jsem tyjo nenašel, to je dobré, to bych si nevšiml, já jsem tamhle zahlídnul vzadu klíč nebo něco, myslím. Jsem bych jinak nešel, kdyby mě sem ten blbec nezahnal. Tak to je dobrý, tím se nám to... Posrané barely! On je snad ještě i rozhazuje ten šváb, ne? Tady jezdí jak... Koukejte na něj. Pozor! Bareloborec prochází! Jo! Ty kráso, s tím by se měli normálně prorážet ledový kry. Kam se na to hrabou nějaký ruský ledoborce, tady máme šváboborce. Tak, dobrý. OK, já tě tady nechám. Můžeš, tyjo, tohle je v podstatě takovej, jakoby ten bazének pro děti s těma balónkama, akorát, že tady to je s barelama a místo děti tady je jeden obrovský šváb, tak já ho tady zavřu, ať si může hrát. Tak, nesnaž se utíct, krázele. Maminka si ještě musí vyřídit nákupy, teda tatínek, samozřejmě. Někdo za tím? Nope. Tak co se skrýváš? Co? Ještě jednu truhlu? Tady má někdo rád truhly, ano, jistě. What the fuck? To si dělaj prdel, ne? Tak dobrý, no, myslím, že tohle to bude asi náhledový obrázek. To vypadá dobře na to, že jo, vy prasáci. Dobře, tak to bylo extrémně nevhodný, ale potěšilo mě to, protože jsem čekal, že se otočím a ten naháč na mě vylítne a oni se nějak tak vzali mezi sebou, takže dobrý. Co? Co je to tam? No do prdele! 1, 2, 3, 4, 5? To si děláte prdel, to musím jako vážně přeskákat, není na druhé straně. Nevidím, tam může přijít, takže asi budu muset skákat. Teda jako v původní amnéže, jako v kampani, jsem nikdy nebyl zvyklý na to, že bych skákal, tak si říkám, on ten pohyb je tady takovej trošku možná trhavej, ne úplně plynulej, ale skáče se docela dobře. Tak okej, tak to máme za sebou. Tak, co? If you forgot the key, it's laying next to the door of this room. No to si děláte prdel! Kde je ten klíč? Ne, neříkej mi, že je... Neříkej mi, že je na druhé straně u těch dveří, kterýma jsem při... No to si se mě dělají prdel. To jsou trolové. Tvůrci týde z té mapy. On je vlastně asi jenom jeden tvůrce, ale i tak je to troll. Wow, drž se! No samozřejmě, že tam je. Vy svině. Předtím tam nebyl, jsem se díval sláně na podlahu, když jsem sem vcházel. Si jsem hezky spawnul. Bastardi. Držte kluci, hele. Ne, oni mi chtějí podsekat ty sloupy, nebo co jim jdeli, bastardi. Dobré. Yeah. Tak to byl hezký troll, to jsem se teda vážně pobavil. Svině. Zatím nám to jde moc hezky. Co ještě by si, kolik máme? No, budeme šetřit, dokud můžeme. Kuky. Známe měnící se obrázek. Co to? Který kokot? Nám rozbil dveře, či co? To je jedno. Aha, další zajímavá určitě trolící. Do you want to know the secret of this house? Jop. Ne, já bych spíš chtěl vědět, který zvrácený prase tady zase to dělal. OK. Takže budeme potřebovat tady někde klíč. Dá nám ho tady ten laskavý pán? Nemá ho tady někde? Klíč. Aha! What the hell? Co se stalo? Pán se už nám hezky šklebí jako pomeranč. Hej. OK. Aha. Tak tohle je tajemství, jo? Proto tady byly ty flekance. Ještě, že sebou nekymácí tak rychle jako tam ten lustr předtím. Jistě, počkat, klíč. Bingo. Co tu máme? Rozbité. OK, to jsem právě rozbil já, pardon. A tady? Už předem rozbité, tak dobrý. Ty vole! Do prdele! To se sem nečekl. To se nesnáším na House of Crypt, ty
naháčet, to už prostě, vždycky mě to dostane. Hej! Ti jako vadí, že si chci šáhnout na piano? Uchyla? I can smell a bonus room. Já teda necítím nic. Protože teďko jsem dlouho ve svém pokoji nevětral, takže tady je jenom takovej pach nedostatku kyslíku, tak maximálně. No navíc samozřejmě hraju v úplný tmě, takže se to krásně doplňuje. Jabka? Proč tady jsou všude jabka? Kapesní prase! Ty krásu, to bych si mohl vzít do baťušku a pak prostě jenom vytáhnout a schutí do toho. Další jablka. Co s tím jako mám dělat? Heh, je zvouček. OK, tak už dost. A sem půjdeš? Jo. Wow. Ty už jsi skutečnej? Ty už asi nebudeš v loze, že jo? To by bylo zbytečně jedno. Do prdele, pojď sem. Já tě potřebuju. Dobrý, tak počkej, musím si dát Sanity Potion. Tak pojď sem, pojď na mě. Pojď sem, ty debile. On sem nemůže jít, nebo co se děje? Tak pojď. Už jdeš. Já ho musím tady otočit okolo stolu, abych získal náskok, abych mu mohl utíct. Seš iluze nebo ne? Není! To není žádná iluze, do prdele! Ale tohle vypadá jako svatá cesta. Dobrý, vypadá to, že není moc daleko za mnou. Nebo teda je, že je daleko za mnou, tady se ještě můžeme rozsvítit. Kde? Kam šel? Ty jsem ho nějak ztratil, toho blbečka. On se tady vždycky sekne o ten roh. No tak jako využijeme toho, že jo? Využijeme toho a zdrhneme. Idiote. Dobře. Wow. Ty krásu, teď se musím vzdalovat od monitoru, to je moc světla na mě. To mi přijde povědomí. If you read this, you escaped from the House of Creep again. Well done, you can now finish, but are you ready for House of Creep 3? Tak dobrý, tak to máme hotový. Teda, tam ty dveře vedle, to asi byla ta bonus room, nějaká ta bonusová místnost, ale nevím, jak se do ní dostat, protože jsem nenašel klíč ani jak ji otevřít. Musel bych se podívat na návod na YouTube. Každopádně, jako vždycky, díky za sledování, díky za vaše odběry. Doufám, že teda... Teďko vás v poslední době hodně přibylo, co si myslím jako odběratelů, takže tadyhle to bude zařazený do seznamu hororovek. Pokud jste neviděli předchozí hororovky, tak si jenom najďte na seznam a můžete je projet všechny. Máme jich tam v seznamu už přes 30, tuším, hororovek, takže bych doporučoval se podívat. Je to opravdu občas zábava, někdy hraju já, někdy Radován, máme to nějak tak rovnoměrně rozložený. A tahle mapa, odkaz na ní bude teda v popisku videa. A do dalšího nářezu hororového teda se uvidíme asi příště. Nevím, jestli bude House of Creep 3, mohl by být, určitě bude, ale nevím, jestli to bude příští hra, kterou budu hrát. Mám teďko pár slibně vyhlížejících hororovek, který bych si chtěl taky zahrát. Takže se uvidíme. Nazdar!